Vážení přátelé, dobrý večer. Místo pondělních otázek jsem se nakonec rozhodl udělat živák. Většinou to bývá pozápasový živák, ale díky vlastně tiskovce jsem se dostal po zápase k telefonu až ve 2, ve 3, pak jsme jeli ještě na after se mrknout a hlavně najíst, tak k tomu nedošlo, takže až dneska s odstupem času. Jsem ještě lehce přejetej, vlastně od 7 ráno v zápasový den jsem nespal někdy do 36 hodin možná, něco takového, takže sorry. A mám chuť se povinovat tady otázkám, který dělám v pondělí, tak když něco bude, uvidím, tak tady na to budou potom odpovídat. Nejdřív samozřejmě díky všem za podporu, kterými věřili, fandili, a to už vlastně před tou výhrou. Něco málo k zápasu. Myslím si, že si to vlastně sedlo celá příprava, až na těch pár zranění, které jsem zmiňoval na tiskovce, tak se mi podařilo zapracovat nějaké nové věci v tréninku a zápasový den jsem se cítil prostě super. Rozcvička byla určená primárně podle toho, co jsem očekával. To znamená, s Levým Dvořákem jsem se nejdřív rozkoukal, chtěl jsem, aby na mě hodně jaboval, abych viděl ten přední jab, který Lohorej má dominantní. Já jsem shodou okolností taky jabař, takže tenhle ten styl mě na oko sednul a já jsem asi vyházel ty kameramany, který tam přišli potom točit, ale i ten zadní high kick jsme tam s Dušanem dost drillovali, takže jsem rád, že se to podařilo. Samozřejmě, že jsem nečekal, že to bude ukončený takhle rychle na začátku, nebo když jsem nastupoval. Čekal jsem od Lohorejho tlak v tom prvním kole, že do toho fakt vlítne. Nevěděl jsem o tom, jak zmiňoval, že to chci ukončit v prvním kole, tak jsem čekal, že do toho vlítne ve stylu Katie. To znamená, že tam vyvine dlouhý kombinace do přetřek, bude se mě snažit tlačit na pletivo. Takže tam jsem počítal s tím, že bych pod něj když tak vletěl. Dokonce jsem si na tejpách nechal i míně zatejpovat palce, že jsem čekal, že to bude, že budu muset víc kreplit, tak abych měl pohyblivější ruku. To se mi stalo osudným, trošku jsem si zranil palec na jedné ruce, ale snad by to nemělo být nic vážného. No a druhá taktika byla to, že Lohorej mu sedí, když se mu daří. Když mu vyjdou první údery, tak pomalu roste, jde nahoru, je čím dál tím drzejší a toho jsme se chtěli vyvarovat. Takže jsem se snažil dát první silnější kombinaci a to mi vyšlo a najednou u té druhé jsem viděl, že nestíhá reagovat na ten přískok, že si ho trošku přitáhnu k sobě, sklepnu mu ten jab a skočím tam s tou dlouhou dvojkou, takže vždycky něčím jsem tam škrtnul a viděl jsem, že na to je o něco kratší. Asi po té třetí kombinaci přední zadní, která tam vyšla, jsem viděl, že už to tam chodí, že maličko stáhnul ty ruce, aby to tam nešlo, a na to jsem tam pustil ten high kick, který, byť to lízlo trošku ruce, tak přistál fakt na čisto. Tam už jsem věděl, že už to je moje a vlít jsem do něj a podařilo se to. Takže za mě super. Myslím si, že pro spoustu fanoušků je to skvělý poměření. Že někdo se s Lohorem na short notice s o 10-15 kg lehčím borcem bez přípravy tahá 25 minut a mně se to povedlo takhle. Nemyslím si, už jsem zaregistroval, že to byl nějaký lucky punch. Kdo mě vysleduje, tak
tak to je jako nonsense. To nebyl lucky punch, ale byla to cílená práce, aktivní tlak, povolení, přískok. Takže vůbec nevnímám tak, že by to byla nějaká náhoda, ale dobrý gameplan, který prostě vyšel a zrovna mi prostě sedlo to, na co jsem šáhnul. Trošku lituju, že jsem pak celou výplatu neposlal někde v kasínu na červenou, protože si myslím, že ten den by to fakt vyšlo. No nic, ještě bych se chtěl vlastně vyjádřit k jedné věci, a to bylo na tiskovce. Už jsem zaznamenal pár názorů na to, že s tím bonusem to byl nějaký PR tlak ode mě, nebo PR tah ode mě. Já jsem do té doby, než to Ondra tam oznámil, nevěděl, že vyhraju ten bonus. Jdu na tiskovku, vidím tam ty rozsekaný borce a říkám si, že to musely být jako parádní zápasy, takže s bonusem jsem rozhodně nepočítal. Byl jsem šťastný a měl jsem prostě pocit, že bych to štěstí chtěl poslat dál. A to, že půlku věnuju nějaký matce samoživitelce, kterou možná už asi mám vybranou, tak bylo prostě čistě tady z toho, že doma se ženou i mimo jiné bavíme a je to téma, který řešíme tím, že vlastně vychováváme sami dceru a jsme na to dva, máme k tomu rodinu, která nám pomáhá, tak se nedokážu představit, když je na to někdo sám. A není to o tom, že bych měl peníze na vyhazování. Samozřejmě ten bonus by byl super. Vzal bych holky někam ven na dovču, ale myslím si, že si to můžem ještě odpustit a radši někomu pomoct. Takže tak, jediný co, že pak mě to bere vítr z plachet, dál něco takového dělat. Jasně, nemusel bych to říkat veřejně, ale na druhou stranu je to skvělá příležitost i pro ostatní. Nemyslím si, že každý by teď někoho hledal a dával mu půlku svojí vejplaty, ale zamyslí se, že ve finále jsou tady lidi, kteří na tom jsou o dost hůř. Jo? Já myslím si, že doma se nemáme špatně, netopíme se rozhodně v penězích, ale máme se relativně v pohodě a myslím si, že tyhle ty extra peníze, s kterýma jsem nepočítal, můžu půlku oželet a někomu snad pomoct. Takže to jsou asi hlavní věci, které mě takhle tížily, co jsem se chtěl pořešit. Takže, pojďme na nějaký otázečky. Ale živák jsem nedělal dost dlouho, tak nevím, jak to tady funguje. Tady jsou nějaké otázky. První otázka, bude nějaký vítězný merch, jako byl po Drvalovi? Hele, zatím to neplánuju, ale dobrý na zamyšlení, takže uvidíme, ale zatím nic takového v hlavě nemám. Miky Skyan, bude kemp u Jacka v rámci příprav na Karla? Jo, další věc, otázky na Karla samozřejmě. To, co udělal, tak to už jsem komentoval. Myslím si, že strapnil sám sebe a to je asi jako celý. Já proč se k tomu teď nechci vyjadřovat je, že chci mít opravdu týden čistou hlavu a nemít v hlavě nějaký další zápas, který je potvrzený a kde budu teď od rodiny pořád myšlenkama utíkat k tomu, že už bych měl začít přípravu, nebo kdybych měl začít přípravu. Takže opravdu týden to nechávám úplně mimo mě a chci mít opravdu klídek a vynahradit ten ztracený čas, nebo ten čas, který jsem obětoval tréninkům, teď je rodině. Otázka tady, fight and talk. Jo. Spoustu věcí jsem teď v přípravě odstřih. Mimo jiné i Fight and Talk, něco tam je, myslím, předpřipraveno, takže se k tomu brzy zase vrátím a pojede se dál, samozřejmě. Jak jsi se cítil před zápasem? Neměl jsi chuť zápasit? Proč?
Ne, to možná bylo špatně pochopený ten můj příspěvek. Já jsem šel naopak jakoby s klidem, fakt kdybych měl nějaký tepák, si myslím, že jsem měl nejmenší tepovku v kariéře a to byla jenom jako otázka sám pro sebe, jestli co jako od sebe čekám vevnitř, takže jako zápasit jsem šel jsem se poprat, ale fakt jsem byl takový v klidu, vyrovnaný a tohle jsem si potřeboval srovnat, že tam prostě jsem, protože chci a to bylo jakoby celý, takže jako zápasit se mi rozhodně chtělo. To není o tom, někdo mi to říkal, že z medailonku tak působím, že chci končit nebo že mě to štve, tak to tak asi úplně není, tak když pak jako v závěru je to samozřejmě náročný, tak člověk nemá tolik energie a může to tak třeba jako působit, ale nic takového se neděje. Okay. Hele, hledám nějaký otázečky. Já si jdu tadyhle dolů, sakra, tady toho je. Recept na nejlepší vajíčka, dneska jsem je tam dával. Ale v dietě, dal jsem to i k sobě nastručně, vždycky vzpomínám nějaký profily s receptama. A teď jsem měl fakt připravenou snídaní, že si udělám dobrou snídaní, míchaný vajíčka ve vodní lázni s trochou smetany, parmigiano, pomalu udělaný, hezky do husta a čerstvý pečivo k tomu. Takže to byla dnešní snídaně a fakt vymazlená, povedla se. Samuel Kolcaj, budeš někdy v RFA? Nemyslím si, s Octagonem mám teď dlouhodobou smlouvu a co bude nevím za jak dlouho. Hele, já jsem, musím říct, že jsem v Octagonu jako spokojený. Myslím si, že dělají svoji práci dobře, drží se jim, tak karta mě přišla taky povedená, co jsem viděl zápasy zatím. Určitě je na čem pracovat, aby Ondru s Palem neusínali na Vavřínech, ale zatím jako o nějakém přestupu nepřemýšlím a vlastně ani nemůžu, takže tyhle ty věci nechávám stranou. Soustředím se čistě na kontrakt s Octagonem a jak říkám, nemám tam jediný problém, ten tým vlastně, co se stará okolo o zápasníky, je super. Takže zatím nic takového. Bude záznam. Chtěl si zápas ukončit v postoji nebo si chtěl na zem? Hele, hodně jsme mákali na postoji, protože poslední zápas byl čistě o wrestlingu a bylo to o tom soupeře překvapit. Myslím si, že Lohore se připravoval a čekal wrestling a zem, ale bylo to o tom ho zaskočit. Ten wrestling a zem byl jako plán B, když by do mě fakt jako vletěl, přišla tam nějaký úder, tak abych ho stáhnul, ale jinak se pracoval na postoji a myslel jsem si, že ho tam třeba nahoře na něco nachytám a přenesete se to na zem a tam to jakoby skončí, ale povedlo se to už v postoji, takže to byla taková kombinace, ale říkám, hodně jsem makal na tom postoji a myslím si, že to bylo vidět. Co si myslíš o nové organizaci od Attily? Ale ještě jsem nic neviděl, takže těžko asi hodnotit. Tak záměr asi dobrý. Attila má skvělý jméno.
Myslím si, že dokážou budovat nový kluky, který potom z kterých může pak dál těžit asi OKTAGON, a jestli se spolu domluví, což vypadá, že spolu budou spolupracovat, tak pro československou scénu jedině dobře. Čas, říkal jsi, že vybereš ring, který dáš půlku z tipsové, už si předal a komu případně. Neříkal jsem rodinu, ale nějakou maminu, která je na děcko sama a mý otec to má na salámu. Už jsem to tady zmínil vlastně na začátku, takže s největší pravděpodobností to vypadá, že už máme, že už asi někoho mám, ale pak to zveřejním. Ještě to není dopečeno. Godnil Svoče, jak si zápas užila vaše žena? Bylo prej v tom, že bylo výborný víno na rautu, takže si to užila a z mého zápasu si zase tolik nepamatuje. Ale ne, užila, tak pro ně to nervák a jo, tak fandila, to je jasný. Jinak zmínka takhle mezi námi, svíženě jsem platil lístek, jo, takže i šampioni musí kupovat svým ženám lístek. Ale stěžu si, to jen tak jako zmiňuji. Co je? Nic. Bylo to vňukání? Právě, kontroluji, se nestěžuješ. OK. Hele, já tady, sakra, tady skáčou ty otázky, úplně to jako nedávám. A sakra, bláh. Nic, hele, streamek uložím, myslím si, že hlavní věci, jo, to je dobrá otázka, považuji to za svůj nejlepší výkon, ale nepovažuji, já samozřejmě z toho, jak to dopadlo, mám velkou radost, je to asi nějaký statement, který jsem teď tímhle zápasem udělal, ale mám rád zápasy, kde si hrábnu fakt jako na dno, kde se to po každý nevyvíjí v můj prospěch. Musí tam člověk trošku bojovat se svojí hlavou. A to jsou pro mě jako nejlepší výhry a vlastně tím ocením ten výkon, když už jako fakt je člověk na dně svých sil a stejně ho to nezlomí a maká dál, tak tam to mám jako ještě radši. Ale tohle byl asi jako nejhladší výkon za poslední dobu, si myslím. Vyhraje Meloun. Hele, já bych mu to hrozně přál. Líbí se mi, že do této výzvy jde a podle mě má jakoby všechno. Je to technický borec, je to silný borec, je to zkušený borec a má všechny zbraně pro to, aby vyhrál. Ale to má samozřejmě i Pütz. A myslím si, že to bude rozhodně jako super zápas. A fakt se mi líbí, že tenhle ten zápas si Melon přímo vybral a jde do něj a myslím si, že to je přesně ono, že si vybereš dobrýho soupeře, který tě nutí makat, že jdeš na trénink, jsi unavený a říkáš, kurva, mám před sebou tuhle tu výzvu, jdu do toho. Takhle jsem trénoval vlastně teďko já, že jsem viděl, že Lohore je zkušený zápasník a že má dlouhou přípravu, bude se připravovat speciálně na mě
A to mě hnalo dál v dalších jako tréninzích. A když byly nějaké krizovky, už jsem to měl plný brejle, říkám, ne, přijde v nejlepší formě, musíš makat. No nic, přátelé, hele, omlouvám se, už to tady je docela nějak to nestíhám na... Slibovou budu dělat víc živáků, jsem z toho teď takový jako vyhoukený, jak jsem dlouho nevysílal, tak jak mi to tady skáče, tak jsem jak někde na kolotočích. Takže nebojte se, bude víc živáků, kde se budeme věnovat samozřejmě jiným zápasům, můžeme probírat spoustu dalších věcí. Tohle bylo čistě jenom ohlednutí k mému zápasu a vlastně k pár věcem k tiskovce. Takže se mějte, díky všem za podporu, atmosféra na místě byla parádní. A zase teda někdy příště u dalšího živáku. Mějte se, čau. Thank you.